vypadají jižní svahy Mutěnických kopců nedaleko Hodonína. Nejkrásněji tu bývá v létě. Svěží zeleň vinic dává celému okolí zvláštní půvab. Mezi moravskými vinařskými závody jsou i Mutěnice známé svým dobrým vínem. Červená Vlasta na letošní výstavě Explzeň 73 získala zlatý pohár. Ženy a děvčata splnící linky soutěží o titul Brigády socialistické práce. Svůj kolektiv pojmenovali Vlasta. Jméno nepředstavuje jen odvážnou ženu ze starých pověstí, ale především znamená úzkou a plodnou spolupráci mutěnických žen s redakcí časopisu Vlasta. Velká letošní akce našich žen Zdravíme život v míru se zrodila právě v této malé moravské obci. Při vyhlášení pracovních závazků předal Jiří Svoboda, vedoucí zpravodajského filmu Vlasti Rozehnalové, předsedkyni Českého svazu žen v Mutěnicích, kopii filmu Přátelství žen. Kolik krásných míst je v naší vlasti. Bohdanečtí pionýři jedno z nich letos našli nedaleko Maršova v Atršpařských skalách. Celý tábor si vybudovali sami a není to jen ledajaká práce. Postavit takovouhle umývárnu, za to by se nemusel stydět ani zkušený řemeslník. I program tu mají bohatý. To, čemu se celý rok učili na svých schůzkách, využijí teď v létě. Jejich pionýrský oddíl se svým turisticko-tábornickým zaměřením patří k nejlepším ve východočeském kraji. V roce 1972 dostal i vyznamenání stuhu prvního sjezdu Socialistického svazu mládeže. Spolu s nimi je tady i babička Nováková. Není to jen obyčejná babička. S pionýry tak stanuje už několik roků. Říká, že si mezi nimi připadá stále mladá. Vládne v kuchyni a pionýři se od ní učí také kuchařskému umění. Jak se zdá s úspěchem. Lívance sice v polních podmínkách ztratili svůj klasický tvar, ale za to chutnají lépe než doma. Pokojně plynou vody řeky Bečvy. Ale přeneste se teď s námi na okamžik hodně daleko. Do dávné minulosti naší země. 2500 let před naším letopočtem. Léto je ideální doba pro archeologické výzkumy. V Hlinsku u Lipníku pracovali pod vedením doktora Jiřího Pavelčíka z Akademie věd v nalezišti z pozdní doby kamenné už v loňském roce vysokoškoláci z Prahy, Krakova, Olomouce, Brna. V těchto místech stála kamenná opevnění z příkopy, tady byla soustředěna výroba kamenných nástrojů, vyráběl se tu textil, tudy vedly cesty čilého obchodu. Nejcennější nálezy jsou šperky, patří k ojedinělým archeologickým objevům u nás. Tento zajímavý dům stojí už přes 300 roků v podkrkonošské vsi Kruh. Za tu dobu konstrukce střechy udržela tisíce tun sněhu, o který v horské oblasti nebývá nouze. Byl postaven pro faktora Horáčka, který v Kruhu vykupoval od tkalců plátna a prodával je dál.
Dům svědčí o výnosnosti faktorské činnosti, ale především je svědectvím o vysoké úrovni práce tehdejších řemeslníků. Před 15 lety převzala státní památková péče toto dílo lidového architekta ve zdemolovaném stavu. Díky včasnému zásahu bylo zachráněno. A tak je můžeme nadále obdivovat. Nejsou hodiny jako hodiny. A opravovat věžní hodiny novoměstské radnice v Praze není snadná práce. Normální způsob montáže by vyžadoval nákladné lešení. Skupina horolezců z pražského technosportu si věděla rady i s tímto úkolem. Horolezci z tělovýchovné jednoty Slavia vysoké školy ušetřili svou pomocí na podobných montážích našemu národnímu hospodářství 100 000 korun. Jak je vidět, i ve velkoměstě mají horolezci příležitost využít své schopnosti. Obsah 4700 kubických centimetrů, výkon 50 koní. To je Laurin a Klement z roku 1916. Do zániku starého mocnářství sloužil ještě policii jako přepadový vůz. Dnes se o unikátní Laurinku pečlivě stará její majitel Karel Petrovič z Prahy. Se svým přítelem inženýrem Bohumilem Machačným se vydali na dvouměsíční cestu po socialistických státech. Budou tak propagovat 80. výročí založení mladoboleslavské automobilky i dobré výrobky otrokovického Baromu. Tak tedy naschledanou koncem září a šťastnou cestu. Chráněná přírodní a rekreační oblast Šárky se rozkládá na ploše téměř 900 hektarů. Cesta ze středu Prahy sem trvá něco přes půl hodiny. Tak vypadá jedno nedělní dopoledne na koupališti v údolí divoké Šárky. Lidé ve městě se musí vyrovnávat s nepříznivými vnějšími vlivy životního prostředí s jednostrannou pracovní činností. Pohyb na slunci a u vody je pro jejich zdraví důležitý. Příležitosti ke koupání mají dnešní Pražané málo. Proto se například už zde v Šárce počítá s výstavbou dalšího bazénu, nových šaten a dětského hřiště. Právě tak se v této a příští pětiletce v hlavním městě připravuje výstavba dalších rekreačních objektů, bazénů a koupališť. Byla to velká událost. Už loni odchovala pražská zoologická zahrada 3 mláďata gepardů. Letos se jich narodilo dokonce 5. Praha se tak stala třetím místem na světě, kde se chov těchto zajímavých kočkovitých šelem daří. V přírodě patří gepardi k nejohroženějším druhům, proto každý kilogram jejich váhy se rovná ceně váhy zlata. Poslední srpnový týden, kdy mají všechny děti volný vstup do zoologické zahrady, budou tato koťátka slavnostně pokřtěna.